Tak dobře, no. Tak Vichr si necháme v záloze. Nemohl jsem usnout. Stále jsem na to musel myslet. Hledal jsem tě. Nikde jsi nebyl. Šel jsem se projít. Tu jsem jí spatřil. Měla černý plášť a obličej zastřený závojem. Ta záhadná postava dole v zahradě, to jsem byla já, Tomáši. Ty, Karlo? Myslel jsem, že to byla Hedvika. Hedvika v té době právě rodila tvé dítě. Mé dítě? Myslel jsem, že to je Adolfovo dítě. Adolf Hedviku vůbec neznal. Ale jestli Hedvika porodila mé dítě, pak ty, Karlo, si... Ano, Tomáši. Jsem tvá sestra. To není možné. Má pravdu, Tomáši. Nemohu tomu uvěřit. Vždyť ty jsi mi švagře říkal. Já nejsem tvůj švagr. Ne? Já vůbec nepatřím do rodiny. Jsem cizí člověk. To ovšem zcela mění situaci. Ne tak docela. Já totiž nejsem tvoje teta. Ty nejsi moje teta, tetičko? Neříkej mi tetičko. Teď už ne. Ale v tom případě jsem tě obelhal, tatínku. Nedělej si výčitky, milý synu. Nejsem totiž tvůj otec. Jsem tvůj syn. Tatínku. A maminka? Je tvá babička. To je hrozné. Jsem tedy úplný sirotek. Ale to není tak důležité. Důležité je, že jsem konečně poznal pravdu. No tohleto! Co se o nás mysleli? Papa! No prosím, a za to jsem dal 50 hajdů. Jděte se být spát! Pojďte nám vrátí peníze! Tak Vichr z hor. Vichr z hor. Co se to děje? Nedá se hrozný vítr. To je proslulý Vichr z hor. Dědeček mi o něm vyprávěl. Vrací se každých 100 let. Držte se pevně, nebo nás to všechny odnese. Podívejte se, Karlovi vítr odnáší, chyťte ji někdo. Podívejte, tatínek s maminkou, vlastně můj syn s babičkou, také nemohou větru odolat. Pomoc! Již nemohu! Docházejí mi síly! Jestli pak se ještě někdy všichni shledáme. Vichr z hor je nebylostný. Je to možné? Babákův plot to odnáší jako pírko. Podívej, Tomáši, Babákova hospoda. Také uletěla. Chudák Babák, o všecko přišel. To je proto pár halínů, kalístek do divadla. Svatá pravda. Jedeme. To by si lidé měli uvědomit. Je, je. A ke všemu ještě bouřka. Zhasněme raději světlo. Ať blesk neuhodí do vedení. Přátelé, zůstaňme všichni na svých místech. Kdo se hne, toho blesk dojista zabije. Vydržte. Strašný vichr z hor se už jistě brzy přežene.